Malý turbokartáč je ideální pro důkladné vysávání vlasů či chlupů z čeloněného nábytku nebo malých koberců. Díky jeho speciální hlavě ho použijeme na všech vysavačích s kruhovým průřezem trubek od 28 do 37 mm. Na spodní straně hubice je rotační kartáč krytý výkyvnou lištou. Jednoduché rozvržení hubice nám zpřístupní turbínku s náhonem rotačního kartáče pro její důkladné a jednoduché vyčištění.